Dobré ráno všem, já vás zdravím u nového vlogu. Dneska jsem si pro vás připravila teda vlog s holkami, protože my vlastně pojedeme na výlet, my takhle mizí máme každý rok, máme to vždycky na 3 dny a každý den máme něco jiného, takže dneska pojedeme do, myslím, že se to jmenuje Peklo Čertovina. Já vám určitě všechno ještě ukážu, určitě vám všechno ještě i natočím. Takže doufám, že se vám tento vlog bude líbit a jdeme na něj. Try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Papi, kam jedeme? Běž, Eli. Tak se asi bojíš. Sali. Ahoj. Tady jsme. Jsi turistka s Baťuškem? Jo. Jsme pohád. Jsme pohád. Na tady je skládka pro naše děti. No? Tady nebudu zůstávat, to je to tady. Bojíš se? Já si tady klidně zůstanu volně. Jo, bojím. Já to máš hřiště. Tam jsou kozičky. Bojíš se? Už se bojíš? Ne. A Sari, a ty? Ne. Ne, můj. To je dědu. Dívej, jaký ty máš na kosled. Jo, děda, babička to. Takový, takovou hezkou. My jsme právě teďka přijeli tady do Peklo Čertoviny. Eli, a jak se ti Eli, jak se ti tak líbí zatím? Hezký. Jo? Máme turistické deníčky. Už se bojíte, holky? Ty jsi trošku do ní mě strašnější, než ty zrak. Já myslím, že z nás zrakovská má určitě. Na každá všichni. Pojď, pojď, děvče, pojď. Víš? Eli, běž. Nazdar, kočičko, ahoj, čau, čau. Tobě tak není, viď? Ne, ale prosím tě, narovali mě to nahoře. Tohle to jsou ty, jak chodí teď sami. Dobrovolně. Až mě za to zaplatí. Hej, hej, doba. Jiná doba. Pusti to dítě, tam si kechni vedle ty. Co patí? Tak, výborně. Hele, začneme s něčím jednoduchým, protože tadyhle frajer machruje, že teď máte nějaký prázdniny nebo co, tak a do vás ty mozkový závity tolik nebolej, než jiné startujeme. Hele, zvykte, jinak když se leze do světnice, si dává se beranice. Výborně, pochopil, chválím. To je takhle.
Ale na jedničky jste se taky naučili, protože tady učí každý blbec. Doufám, že se taky naučíte na jedničky. To bych vás musela potrzebovat. Na pět dělí. Jasně? Na druhý minut je takový zlatý střed, to jde. Ale kdyby se ulepšil na ty pětky, měla bych s tebe radost. Dělej! Už je zadrhlej. Co je? Nemáš tady práci na to? Luciane, ty jsi nás zase nenahlásil. Já jsem šel, ale když... Nešel, nekecej, tady se zvotečil a šel si tam. Já jsem na tebe koupala, drži. Jak tady odsaď můžeš vidět, že můžeš pít? To je, který si se pije poleno. Pokaž mi, protože to by to totiž sama pozajímalo. Tak jo. Blbě, jsem v pohledu, já to říkám. Ale ten kundí, he. Pořáčko. No. Ohni. Já jsem Krucián, já tady mám na starosti trápení ruší říštej. Tak výborně. Když je to zadko plesk, co to musí dělat? Pleskat. Tím, že jednu za druhou. Jednu za druhou už tam naležíš. A máš za to, jak jsi švědčně ožralej. Já si už tak. Koukej se toho chytnout, nebo... Zároveň, když se pustíme do studia lidské hříšnosti, tak mě budete vyrušovat, jo? Níže sami přišli! Sami přišli. Jedna, tady máme otevřenou bránu pekelnou, nebo co? Hodně blondin je tady! To se nemohl mezi tím naházet do kotle. To jsou věci nám dali. Nadívaný myším řeška, mokl murkala, papáš to? Svoboč, dobrý, to mě ne. Zmazlená! To jim nedávej! Tak to by tak býval zousenek, hele. Nás posílá, protože oni měli ty suchý ty plesnivý. A vy si? Buchty! Oni to žrali. Žrali! Co ty jsi mám dělat? Tak je trošku bodlej. Bodlej, no tak dobře. Hele, šleť, tak náblemný, no. Ty taky, hele. Tak to byla nějaká předůžená, víš? Já dívám, jaké. Tady strašně poukat. Děkuji. Fakt hodně. Jo, už jsme. Aha, jsme to takhle prošli. Jsme to tady takhle... Co to prošlo vlastně celý úplně? Až jsem. Jsme se vrátili teda z výletu a teď už máme teda jenom pohodičku u bazénu. Takže Sáry. A tady budeme teďka korálkovat. Tak a já už tady mám teďka dva náramky a my jsme tady rozšířili naši sbírku. Přišla Klárka. Máme tady toho strašně moc a teďka tady gumičkujeme. Korálkujeme úplně všichni. A ukaž Klárčina. Kolik je hodin? Je teďka 10 hodin. A Klárka to má dlouho, takže to umí tenhle nájem. Jsme tady za chvilku na tento program bude ta fronta školu. Co máš, Sáry? Párek v rohlíku. My jsme teďka právě na Rivěře v Brně. A je tady pěkný. Jo. A zábava. Je tady velký tobogán a jedna malá skluzavka. Taková velká skluzavka docela. No,
Tady mám vodu, holky mají párek a budeme se koupat. Teďka šelsko ledisné jeskyně. Slovsko šešovské. Sary. Ve sloupu. Tak to bylo dobře. Tak no. Tak a já už vás teďka zdravím takto od zrcadla a z domu. Já už tento vlog chci teda ukončit, protože už jsem teďka momentálně doma. Celý odpoledne jsem ještě byla u bazénu. A ještě jsme scháněli Vogue. Byli jsme asi v šesti různých benzinkách a prostě různých jako trafikách, aby jsme sehnali československý první Vogue. A samozřejmě jsme ho nesehnali. Takže ho nemáme. A já doufám, že se vám tento vlog aspoň trošku líbil a že byl pro vás aspoň trošinku inspirativní. Doufám, že se zase uvidíme u mého dalšího vlogu nějakého. Tak se mějte zatím pěkně a užívejte hlavně zbytek prázdnin. A co prázdniny nemáte, tak užívejte zbytek léta. Tak ahoj!